easy tutoriál na kapibaru, ktorý zvládne i úplný trouba. Vem si svoje oblíbené kreslící pomůcky, požádej satana o požehnání, vem si nějaký čistý paper a najdi si na Google nějaký mega hustý předlohy. Já mám tyhle. Začneme naším odvěkým nepřítelem. Kruhem. Ne, dobře, dělám si srandu, začneme s koseným obdélníkem. Děláme malý ouško, tlustý krk a potom takový hrb na zádech. Tohle to tak nějak jenom propojíme. Kapibary mají strašně zvláštní tvar těla. Mimochodem, věděli jste, že jsou to největší hledavci na světě a pod vodou dokážou vydržet až 10 minut? Doděláme ještě malý válečky jako nožky, aby nám nelevitovaly ve vzduchu. Zkuste když tak nožky, které jsou dál od nás, udělat jakoby kratší, aby vypadaly v perspektivě. Já se rozhodla dodělat ještě kytičky a ptáčka, protože mi to k tomuhle felákovi strašně moc sedělo. Progumujeme, obtáhneme důležitý detaily, doděláme vnitřek oušek, prstíčky a tak. No a jsme ready na barvení, ale to už v příštím díle, tak se stav na Twitchin, můžeš dát follow, like a tak. Bye bye!